mikrofonu pana poslance Josefa Nekla, připraví se pan poslanec Martin Novotný. Prosím, máte slovo. Ano, děkuji, vážená paní místopředsedkyně. Vážený pane předsedo vlády, už jsem se několikrát pokoušel tuto interpelaci přednést, buď jsem měl smůlu, že jsem byl vylosován hodně vzadu a dneska tady nejste, tak využiji situace a přednesu ji tak, abyste mě mohl odpovědět písemně, což možná bude ještě lepší. Je tomu více jak půl roku, co jste navštívil bývalé vojenské letiště Bochoř na Přerovsku, bezmála 400 hektarů plochy po, dle mého názoru a názoru řady odborníků, velmi chybném rozhodnutí vlády o vojenském letišti dnes chátrá. Jen její velmi malou část využívá několik menších firem pro svou výrobu, která zaměstnává pár lidí, doslova pár lidí. Před více jak 6 měsíci jste v Přerově řekl, a teď budu citovat, Česká republika se setkává s velkým zájmem investorů, kteří by u nás chtěli vyrábět a podnikat. Podle CzechInvestu jsou přitom stávající průmyslové zóny zaplněny na 80%. Abychom uspěli v konkurenci dalších zemí, je nutné být na nové zájemce připraveni. Zde konec citátu. A dále jste řekl, cituji, připravíme pro vládu možnosti vzniku a parametrů takové strategické zóny. Zároveň musíme udělat vše pro urychlení stavby dálnice D1 z Říkovic do Přerova. Pro získání investorů bude dopravní napojení rozhodující. Konec citátu. Strategická průmyslová zóna by se mohla stát průmyslovou zónou středoevropského významu pro Přerovsko, které dnes vykazuje nejvyšší nezaměstnanost v Olomouckém kraji, by zóna mohla přinést stovky nebo tisíce pracovních míst a stát se důležitým rozvojovým centrem celého kraje. I když jsem srozuměn s tím, že příprava a realizace takového projektu vyžaduje více času jak půl roku, obrací se na mě spoluobčané, zda se něco děje, zda je něco nového a jestli odpovědné orgány činí nějaké kroky. Proto se s těmito otázkami obracím na vás a děkuji vám za písemnou odpověď. Já děkuji a prosím k mikrofonu pana poslance Martina Novotného, připraví se